se to trochu práší, ale je to bomba, jo. Nevím, jako jestli jedeme zrovna dobře, ale snad jo. EODO. Ambulance. Snad se něco dělo před náma chvíli. Nebo jestli tam nebyla nějaká mina nebo něco. EOD. No něco mi to říká, ale a nic, večer vygooglím. Ale proč nejedeme takhle, tyjo, jako? Že oni tady hledají miny, tyjo. You serious? To víš, jo, pozor, minu má pole. A nebo to můžeme otočit? Hele, hoď tady ke kraji a já vytáhnu kameru, když stojíme tak tohle. Tamhle je zrovna ta cedule. Na ten les je to tak 2 hodinky. Ale my pojedeme asi zatím na tu horu Vitorok. To je 20 minut cesty odsaď. Akorát koukám, že ten terén se tady trošku mění. To tady občas hodně šutrů. No. Ale furt se to dá, no. Pak se to zase změní na tohle. To je na to, jak se bál, tak to docela valí, tyjo. A je to střelec. Zas má si ty pneumatiky, tyjo. To je pokaždý, když někam jedem, tyjo. Prostě on si koupí gumy a jezdí. A pak je nějaká velká dovolená, kde je potřeba, aby ho to od něčeho vytáhlo a nebo z něčeho vytáhlo a má prostě sliky, tyjo. A to je minule. Jsem mu říkal, ať si pořídí něco jiného mimo těch škorpíků. Tohle je nádhera, viď?
tudma jeli Italové, proč bychom tudma nemohli jet i my, že? Ale cesta vypadá v pohodě. Bych se toho nebál. Otázka je, jestli se to třeba nebude zhoršovat nebo něco. Jakože by tady bylo hodně šutrů, makadamka nebo něco takového. Ale je to už jenom 11 km. A on popisoval v tom guidu, že tu to pak. O něco řval nebo co? A je. Co pak se děje? Ten se to skoro spadnul, jak za náma utíkal. Dobr dan. Je zapalovač. Jo, ten nemám. No co, udělal jsi dobrý skutek, skoro se zabil, když slejzal dolů, ale... Aspoň si zakouří, no. Co by tady vlastně dělal, že jo? Teď oni tady jenom vlastně jako vřej. Ale silnice je dobrá, viď? Zatím. U nás v Čechách by nás už hnali klackem, tyjo. Tady borec vlastně může být rád, že jsme jeli kolem. Že máme zapalovač, tyjo. Nikdo nic, tyjo. Jediný píp. Prostě... Boží country. To tady boží stát. Už na ty minový pole, všude kolem, je to moc hezký. A já bych se třeba projel normálně jako po těch pláních. To je takovej můj sen, jo, ale nechceš narazit prostě na něco takovýho. Ještě tady potkat nějakýho méďu. To by se mi líbilo. Nějakýho méďu, béďu. Svedlo mě to. No, už jsem s tím nemohl udělat nic. No, už jsem nemohl ani nahoru, ani dolů.
pár záběrů s dronem máme. Teďka jedem vesele domů. Nebo domů. Na ubytko. Jsem zvědavý, co z těch záběrů bude. Ono na tom malém displeji se na to těžko dívá. Tady je hluboký kamení, jo, to potom se jede hrozně blbě, to je horší jak na ledu, se boří, to prohrabuje ty kola. Už aby jsme byli kousek dole. Kurňa, teď jsem přesně na středu, si rozbiju hubu, už to vidím, tyjo. Ty vole, už to mohlo být. Sedu na to do stupače. Když tak z toho nějak vystoupím. Bude kotrmelec, tyjo. Jsem na tuhle cestu zvědavej. Offroad guide říkal, že to jede lesem, my to teda jedeme z druhé strany. Jsme totiž nejeli přes to mliniště, ale vzali jsme to bokem přes minový pole. Takže teď to jedeme opačně do mliniště tímhle lesem. Uvidíme, no. Uvidíme. Každopádně bych jel asi furt rovně, no, já nevím, ta navigace trošku mate, ale to jsou nádherné vyhlídky. Já tady snad ještě vyletím s dronem, tyjo, jednou. Tyjo. Psal, no. Že jich je tady dost, ale takovej velkej.
Tak pojedeme asi jak... Pojedeme asi jak vláček v kolejích. Jo, tak, tak tohle bude ještě větší sranda. Ne, ne, no, že to lepí, hází. To bude jenom nějaký kousek na projetí tohle, pak už to bude dobrý. Tak co, povedlo se? Jedeš? Jedeš. Rozhodně tady nejsem naposled. Je to tady fakt nádhera.